Další zápas, který budeme sledovat na profilize Muay Thai 2013 v Banské Bystrici, je Jan Mazur přes dívkou Panda a proti němu Nonsai Saniakorn, thajský bojovník, kterého vidíme přicházet do ringu. Muž, který má na svém kontě mnoho titulů a také už 170 zápasů, z toho 130 vítězných. Proti němu Jan Panda Mazur, který tady loni předvedl krásný zápas s Markem Pikem, když nakonec odcházel poražen, ale přesto přede všechno odvedl skutečně skvělou práci. No a Nonsai, stále ještě stoupající hvězda na poli thajského boxu, jakkoliv už mu je 30 let. Muž, který má, jak jsem říkal, 170 zápasů, 130 vítězství, ale také drží pás šampiona organizace VMC a také VPMF, zároveň mistrem Austrálie, takže samé významné tituly, 3 kola po 3 minutách, plné thajské pravidla, takže lokty, kolena na hlavu, ano. A Nonsai začíná tím, co Thajce skutečně ctí, a to je skvělá práce v klinči. Viděli jste, jak si pohrál stěžiště Mazura, tvrdý round kick. Mazur ve svých 30 letech jde pořád nahoru, předvádí čím dál tím lepší zápasy. 64 duelech dokázal vyhrát 43krát, 110 KO, 2 remízy a 19 porážek. Teď hezky pokryl round kick thajského borce a zaboxoval, zavřel kolenem. Mazur je mistr Slovenska z roku 2003, mistr Evropy z roku 2005 a také mistr Evropy VKN. Opět slušný box, samozřejmě to je to, co Mazur může proti thajskému bojovníkovi napídnout především. Skvělý box. Pokud možno se mu vyrovnat v kopech. Podívejte se na tu rychlost. Hezky našlápnuté koleno od Nonsaie. Svázání na bedrech v tom klinči a v zápětí opět výlet na zem. Round kick a po povolení úder na spodech, to dokázal už Mazur pokrýt. Znovu slušná boxerská kombinace a zápětí tvrdý round kick. Je opět třeba připomenout, že vše hodnotíme podle pravidel Muay Thai, takže ty kopy jsou samozřejmě velmi dobře hodnoceny a veškeré strhy. Teď to dokázal Mazur ustát a vlastně byl to Thajec, na kterého Mazur spadnul. Dobrá dlouhá přední zadní. A znovu slušná přední ruka. Velmi slušné první kolo. Thajec v něm jednoznačně více nakopal, Mazur o něco více naboxoval. Coach is out. Pozbutenčího do druhého kola. Druhé ze tří vypsaných kol. Dobrá přední, hned Mazur krásně v úvodu trefuje.
Zápětí se slušně vypořádává s klinčem. Podívejte se, jak na něm Tajec v podstatě visí celou vahou, nemá ani jednu nohu na zemi. Jednoznačně to bere Mazurovi síly do dalšího boje. A znovu budeme moci sledovat, jak určitě bude tajský bojovník svazovat ten zápas do klinčů. Maximálně zaboxuje na břicho a pokusí se o tvrdé roundkicky. Koleno. Tvrdý roundkick, jakkoliv přes ruku, tak to hodně následně unavuje ty ruce a stěžuje Mazurovi boxování a opět výlet na zem. To jsou všechno body pro Nonsaje, ale když jde Nonsaje dopředu, tak i Mazur dokáže direkty nachytat. Těžko se Janko zbavuje Nonsaje, znovu roundkick, svázání do klinče a v něm koleno. Další tvrdý roundkick. Krásně teď Nonsaje předešel Mazura, viděl, že se chystá kopnout a taky týpem poslal k zemi, ale dobrá rána mezi ruce Nonsaje. Mazur krásně trefil. Jenže zápětí je opět na zemi. A Nonsaje tam pravděpodobně trefil loktem Mazura, protože se zdá, že má trošku otevřené pravé obočí. Není to nic vážného. A Nonsaje na to sám poukazoval. Couch is out. Má před sebou poslední třetí kolo. Pozbuďte domácího borce. Tak a pozor, Mazur se vrhá dopředu v posledním třetím kole. Tajec jej sice bere sebou na zem, ale byly to dobré boxerské údery. Pokus o lokec otočky a znovu to namáhavé zvedání se ze země, ale Mazur je přesvědčen o svém způsobu. Inkasoval dva roundkicky, ovšem také trefil. No, vidíte, že to obočí je docela seknuté. Prostě lokty jsou nebezpečná zbraň. Ne, tomuhle se opravdu Mazur nedokáže bránit. A když to pro evropského diváka nevypadá možná tak atraktivně, tak to zkrátka jsou důležité body. A Mazur nafintoval kop a přišel s úderem ze zadní. Ani Nonsaje už není úplně nejčerstvější, přeci jenom už mu tu palici lehce načichral. Janko svými údery, ovšem teď se trefil také Nonsaje a Mazur, no, bylo to blízko počítání. Nonsaje určitě moc dobře ví, že ten úder trefil velmi dobře.
Tak, krátké ošetření. Teď možná přijde Mazurovi vhod, protože před malou chvíli tam inkasoval tvrdou zadní v direktu. A jdeme dál. Diváci tlačí svého favorita dopředu. Není to nějak brutální rozdíl, ale samozřejmě bodově tam v rámci pravidel Nonsai, nechci říct kraluje, ale je na tom daleko lépe. Další tvrdý naskočený skoro round kick. Znovu round kick z levé. Nonsai velmi dobře na tom pohybově. Utekl si a lokty ze zhora v zápětí opět strh na zem. Jde vidět, že už si ty roundkicky přes ruce vybírají svoji daň, že se Jankovi zpomalují přeci jenom ruce. Ale ještě to zkouší. A je tady konec. Ringový ukončil toto utkání. No, Nonsai asi bude o kousek lepší, ale nic dramatického. Dovedu si představit země, kde by Nonsai nedokázal zvítězit, třeba Německo. Tam by mu za takovýto výkon jistě vítězství nedali. Samozřejmě otázka je, jakou máte pak radost ukradeného vítězství. Pojďme si tedy poslechnout oficiální výsledek a třeba se stane zázrak. Nádherný zápas, ve kterém nakonec těsně na body vítězí borec z modrého rohu Nonsai. Nonsai je tedy vítězem, i když to bylo jenom těsné. Mazur předvedl další skvělý zápas a to, že se může skutečně měřit s těmi nejlepšími.